Zdravím všechny diváky a divačky, mé jméno je Gentak a já vás dnes vítám u hry Mighty Quest for Epic Loot. Na tuto hru jsem již natáčel video asi před půl rokem, pokud se nepletu, a to vlastně bylo z uzavřené bety, ale dnes se setkáváme již u otevřené bety a samozřejmě, jak už tomu tak bývá, tak zase přidali několik nových věcí. Jako první věc, kterou jste si určitě mohli všimnout, je, že hru za postavu Mag a vlastně od otevřené bety vlastně přidali dvě nové postavy, a to tuto ženskou, která je vlastně takový assassin, by se dalo říct, a potom druhou, a to je právě Mag, za kterou hraju. Proč hru za tuto postavu, je to vlastně důvod ten, že vlastně tato postava vlastně stojí za opravdové peníze, takže si může koupit třeba jenom opravdový fanoušek všech tady toho, nebo klidně někdo, kdo neví, co s peněz má, klidně si koupí. Jak si můžete teďka všimnout, tak tady vidíte vlastně útoky na můj hrad a vidíte tady všude, jestli tady prohrával, jenom tady se vyhrával, takže jsem se rozhodl, že od zítřka si změním taktiku ve svém hradu, který vypadá takto, hned tak vám ukážu. O, tady mám nějaký, jo, tady mám, tady někdo umřel, takže si to tady vyzvednu. A jak se můžete všimnout, tak to je takový úplně nic. Moje taktika je, vám to ukážu, takhle normálně vejdete dovnitř, tady uvidíte, na tady toho zabijete, musíte to takhle obejít, musíte tady prorazit tuhle malinkatou armádu, potom tady musíte zničit oba dva vlastně, já nevím, co to je, jak bych to řekl, miny. A potom se musíte vrátit, musíte to takhle jít tudy, tady máte lukostřelce, tady ty vás ale dají ještě k sobě a znehybní vás na chvíli, takže tady ty vás můžou klidně střílet. Jo, já jsem jim chtěl vlastně ještě změnit toto, aby mi dal větší damage. No a poté tady musím zničit tady ty dva další doly, neboli miny. No a potom se vlastně musíte dostat pryč tady odsud a vlastně dostanete peníze a vlastně krystaly. Takže já vám to ukážu, jak to vypadá, když jsem si to chtěl zkusit sám. A jo, ještě jsem vlastně neřekl, to se omlouvám úplně hrozně moc. Vidíte, že mám vlastně tady svého peta. Je to pan Slepičák, který, jak jsem ho pojmenoval, já vím, že se jmenuje třeba kuře, ale je to pan Slepičák, ale to je jedno. A já jsem jeho pan a proto mám takovouhle čapičku, nebo čepičku, ježiš, já zase mám česky. Jeho čepičku a vlastně vypadá to dost dobře. A vlastně proč jsem si bral Maga, ne třeba Vara nebo Lukostřelce nebo koho tam ještě máme, a je to z toho důvodu, že prostě ta jeho bratka je úplně boží, že ji má úplně až dolů, je to prostě úplně super, no to je jedno. Nicméně jdeme teda už konečně na náš hrad, takže takhle se zrychlíme a nyní teda jdeme proti němu bojovat, takže se takhle ještě dám k sobě znevýhodním ho. Tak, půjdeme trochu vedle, tam je na ní takovej Ironmanský, já to říkám Ironman, protože on to tak vypadá. On takhle má jednu ruku takovou natáhlou a takhle to vypadá. Nevím, jestli to vidíte, ale doufám, že ano. Tak, ale já si dám elixír. Když jsem nahoru chtěl, aby mě chtěl zabít. Tak, už skoro to bude. Tak, super, tady jsme ho zabili. Tak, tady jsou taky plamínky, to je nic. Tak, teďka budeme tudy, všechny si je dáme na jedno místo, to zapálíme. Ostatní pozabijeme v pohodě úplně, neměl by to být žádný problém. Teďka se zrychlíme opět na chvíli a pan Slepičák, jsem mu chtěl říct pan Kuřák. To by bylo zase s dvojsmyslama, takže mu říkám pan Slepičák. Tak tady zničíme jeden důl, tady půjdeme ještě na druhý. A jinak vlastně, to je taky další hlavní věc, kterou změnili od vlastně uzavřené bety. Teďka získáváte vlastně hvězdy. Ty hvězdy můžete mít tři. První hvězda je za to, že vlastně zničíte všechny ty doly, které jste mohli právě vidět, a já umírám. A já jsem umřel. Druhou hvězdu získáte, že vlastně neumřete ani jednou v tom zámku, a jako třetí musíte dokončit tento hrad za čas, který vlastně udělal rychlejší, nebo vlastně za takový čas, který uděláte rychlejší, jak ten tvůrce. Teďka můžete vidět, že jsem si udělal o 3/10 vlastně času rychlejší čas než předtím, takže nechápu, jak se to udělal, ale udělal jsem to. No a takhle jsem vám teda ukázal můj hrad vlastně a nyní se teda jdeme kouknout na ostatní hrady, které udělali ostatní hráči, no ten má moc, sakra.
Na koho bychom třeba mohli jít? Ten ne. Jo, tady můžete vidět, že tady to je pro mě hlavní. Tady vidíte ještě předtím tady XPčka, tady vidíte, že vlastně získám 2500 necelý a tady mi chybí vlastně už jenom necelý 400 do dalšího, abych byl level 11. Dostanu 1600 zlata a skoro 800 vlastně krystalů. A potom tady právě vidí takový ty korunky a to vlastně získáváte pokaždý, když porazíte nějaký hrad a když ho neporazíte, tak tady vidíte vlastně to ještě víc, než kdybyste vyhráli a tady máte minus 30. Tady si můžete všimnout, že já mám 191, takže jsem porazil už opravdu hodně hradu, ale bohužel mi to ta obrana u toho mého hradu vlastně snižuje, takže se musím snažit víc a víc. Nicméně já teda vlastně kdybych teďka prohrál proti němu, tak získám minus 30, takže já proti němu asi možná vyberu ještě někoho jiného, třeba tady toho. 11, no tak to je vážně super, no. To je 11, 25 a minus 15. No, já nevím, jestli bych to měl jít zkusit nebo ne, radši ne, protože nechci tady to video vyfailovat a chci, abyste viděli co nejvíc to videa. A třeba tady toho, toho by se mohli dát, tam získáme docela dost expu. Tak, tady si můžeme změnit vlastně směr, který vlastně, tady to nebylo vůbec v uzavřené betě, takže to je dost velká novinka, protože v uzavřené betě vlastně jste si mohli takticky postavit hrad tak, aby ten člověk třeba neviděl takhle. Ne, takhle, to je špatný příklad. Takže ten člověk prostě dělal třeba takhle a neviděl třeba tam nikam. A takhle se to právě můžete změnit a předtím to nešlo a ty lidi to právě využívali, ale tak hrozně, že to až bylo hnusný. Tak, nicméně jsme se teďka zrychlili a kudy půjdem? Půjdem tudy. Tady to vypadá mý vražedně. Takže snad se na to podaří všechno zabít a i do toho splněného času. To si děláte srandu? Jak můžete vidět tady vpravo nahoře, tak on to stínu za necelých 7 minut, sakra, to bude velký hrad. To bude velký hrad. Teď to najdou ten hrad, který dělal Strike Derry. Tady ten hrad, myslím, že útočil Strike Derry, pokud se nepletu, ale doufám, že se pletu. Protože by to bylo sakra špatný. Wow. Ale jsem level 11, super. Tak, já se jdu kuhnout semka. Jo, tady máme. Já to říkám ninja slepice, ale to vůbec není silný, ale takovej, já nevím, co to je. Prostě takovej, taková větší postava, by se dalo říct. Tak teďka tady zničíme, mám tady všude zlato z těch dolů. Tak, tady mám ještě další důl. Tak. A jo, tady můžeme jít dál. A tady máme, jo, bych se lekl, že to je mák, protože to by bylo sakra špatný. Tak, tady podpálíme pod ním. Tak. A jinak jsem ještě neřekl, že ten můj vlastně pan slepičák nic nedělá, je to vlastně takovej pet, který vlastně imunní proti všemu a ani mi nepomáhá. Tak a teďka to bude docela dost zajímavý, popravdě. Hej, zapálím, přiblížím si ho, ale no, když to je docela pohodě, už je mrtvej. Tenhle už bude dělat trochu větší oříšek. Tady to vlastně mám já na začátku mýho hradu, takže už jsem se docela naučil, ale může se to úplně cokoliv, takže doufám, že to nějak dám. Tak zapalíme ho, tady si jdu pro životy. Tak. A jak vidíte, jsem získal první hvězdu právě za to, že jsem dodělal všechny ty doly. A jo, už jsem ho zabil. A druhou hvězdu, jak jsem říkal, wow, tady mají draka. Za to, že neumřu ani jednou, což ani nechci umřít. A druhou vlastně za to, že dokončím hrát za ten určitý čas, než měl on. Tak, tady to bych mohl rychle porazit, doufejme. Přece drak nemůže útočit na slepici, když to je takový zrovna. Jsou asi dva největší nepřátelé, když drak ne. No, to je jedno. To jsem si asi vybral něco. Tak, spadlo z něj něco, nějaká věc. Takže si bereme všechno, pak to ještě tak prodáme. A já bych se mohl vyléčit. Tak, přiblížím se k sobě. Tak, abych neklikal, tak si tady udělal. Ne, použij tu ruku. Tak, nebo ale Iron Manovou ruku. Tak, to už by nemělo být problém ho zabít, doufejme. Tak. Doufám, že jsem šel správně. A vypadá to, že jo. Takže to je v pohodě. A on to, co to je? Já jsem to stihl za necelý 3 minuty a on to stihl za necelých 7 minut. No, tak nevím, že jsem prostě lepší. Tak, teďka tady můžeme ohodnotit, tady to vlastně bylo i v betě, a můžeme ohodnotit ten hrad, takže já mu to ohodnotím dvojkou, protože ten čas byl hrozný, který udělal on. Tak a viděl jste, získal jsem 11 vlastně těch korunek a tady vidíte, že mám teďka 202 korunek. Tak, tady vidíte, že jsem level 11, získal jsem peníze nějaký, další peníze a
Tady to se vlastně můžu dát místo tady toho zrychlování a já si jdu hned do mýho hradu vyzkoušet, co mi to přidává. Ale ještě předtím si tady prodám tedy nějaký ty věci, které si nemůžu dát na sebe. Nebo spíš můžu, ale jsou horší. Tak a nyní se teda jdeme kouknout do našeho hradu. Tak. Tak to můžeme vyzkoušet. Trojka to je, jo. Jo, takže všechny se elektrizuju. Takže to vlastně můžu dát možná místo té dvojky, které dělá tady to. Takže já si to změním, takže já odcházím z mého hradu. Tak a musím jít semka. Tak a toto si teda vrátím na zpátek a vyměním si to teda místo té dvojky. Tak přesně. A další dostanu až od levelu 12, takže ještě jeden level. Nicméně já bych semka ještě vybral nějaký hrad. Tady ty zelený, vidíte, tak to jsou vlastně hrady tvořené počítačem neboli skupinou Ubisoftu. Ale tady ty normální, tak to dělali normální hráči, což my chceme. Tak, tady ten má co, jo, ten má, ježiš, no tak to vůbec. Jo, tady víte, že to hoří, takže jsem to porazil. To je epicky. Tak, ale tady to je on? Ne, to není on, já hledám tu jedenáctku. Jo, to je on, takže si jdem vyzkoušet tu jedenáctku, takže bude to zajímavý a doufejme, že nám to nějak vyjde. On to udělal za necelý 2 minuty 40 vteřin. Takže to bude docela boj. Doufejme, že to dám. Jo, tady to přejdu v pohodě. Tak, mám jsem trochu zapálený. To projdeme v pohodě. Tak a první nepřátel už na nás tady čekají, no to je vážně super. A on to má dobře takticky udělaný, pěkně on. A udělal jsem to úplně k ničemu. Proč jsem to udělal? Tak teďka jsem si nalákal na sebe, takže wow, ne, tady to bude docela hardcore. Tohle bude špatný. Tohle bude sakra špatný ještě. Já mám tady to a stejně to bylo úplně k ničemu, sakra. A teď zapálím pod nima a on tam je kouzelník, že jo? Ne, není. Wow, tohle vypadá hodně špatně, tohle vypadá hodně špatně, víc než si myslíte. To si schovám. Tak. Půjdu k ním blíž a použiju tohle. A já jsem umřel. A nyní se vlastně můžu buď úplně začít od začátku, nebo se můžu ohýlovat, ale bude to stát 250 peněz, anebo můžu odejít z toho hradu a ale ztratím 21 těch korunek, takže já se ohýluju a snad to zabiju nějak, doufejme. Ale bych potřeboval zabít tady toho hlavně, protože ten mi dělá asi největší potíž. No tak, pojď. Tak, už jsi skoro dole, no tak. Ježíš, kam jdeš, rychle pryč. Teďka jsem se pěkně vyhnul. Tak zase pryč. Tady to zapálím, ať mu to něco bere. Tak, a už by mohl konečně umřít, co ty na to, hele. Dobře, tak tady to už by bylo. Tak, ale teďka nás čeká ještě další nepřátelé, a tady ten mák, ježiši, on to tady má přemnožíno! On to tady má přemnožíno jak něco. Jau. Já bych potřeboval jenom jít proti tomu vlastně vojákovi, protože to změnili taky od vlastně otevřené bety, že když bojujete proti třeba bossovi, tak nikdo ostatní po vás nejdou, ale jenom chodí třeba kolem vás a nic vám nedělají. A jde po vás jenom ten boss. Tak, já zkusím k ním jít trochu blíž a selektrizuje. Tak přesně to jsem měl v plánu. Jo, tady zase ta ninja slepice, no to je vážně super, no. A já mám poslední elik, takže já si budu šetřit, abych jsem se ho nevyčerpal hned, co by to potom bylo špatný, protože bych se nemohl oléčit, ale teďka to asi budu potřebovat, takže já ještě rychle k němu půjdu. Tak, pěkně. Dám to pod něj a budu jsem se oléčit, jo. Tak, no tak jo, super, zabili jsme bose. Tady je ještě, jo, tady je zase ta ninja slepice, kterou jsem bohužel předtím nezabil. Wow. Omlouvám se, jestli se vám to teďka malinko seká, ale tady toho je opravdu moc, ale opravdu moc. Wow, tohle je sakra špatný, ježiši. Tak takhle se mi to ještě, dámy pánové, nikdy nesekalo. Tento tady má sakra velký, nebo spíš sakra velký, ale sakra moc armády. To vůbec. Já se tady budu bojovat, dokud můžu. Když se to seká jak něco, já nejdřív musím najít toho. Tady máme jednoho mága, ho zabijeme. Máme ostatní mágy. Tady bych taky docela potřeboval zabít. Wow, tady to je ale vážně hrozný. Tady na to se nedá dívat. Musíme si trošičku odejít, aby se nám to zvedly ty FPSka.
Už se to zvedá, už se to zvedá, už je to v pohodě. Fuj, ježiš, tady máme ostatní magie, takže ty taky zabijeme. Hele, hele, kam, já nestačím kutíky, jsou taky šmejdi. Tak, než dojde tamto armáda, tak tady mezi tím můžu zničit tady ty doly. Tak, a už to zase začíná, už to zase, už to zase přichází ke mně. Už vidíte, jak se to zase začíná sekat, sakra. Ježiši, já potřebuji toho maga tady toho blbýho, sakra. No asi už, jo, že bych ho zabil, ne, tady to, ježiši, utíkej. Tak, zapal je všechny mágy, všichni pryč. Ne, nechoď po mně, jenom ty ne, už ne, ty ne. Ty bys mi už akorát stačil. Hele, hele, tady mám jedno mága, takže toho se zbavíme, doufejme, jo, zbavíme se. Tak, jak to uděláme dále? Musíme nějakou taktiku, takže to tady zapálíme. Zelektrizujeme je. A jdeme je tady použít na ně Ironmanovu ruku. A jdeme potom. Ne, tady, on je přímo mezi nima, to mě úplně nejvíc štve na tom, že ten mák je mezi nima. Že to tam zkusím nějak zapálit, no vůbec jsem se netrfil, ale dobře. Tak teďka jdeme k němu, pojď. Tak, pojď. Yes, je mrtvej. A teďka už by to nemělo být žádný problém to tady pozabíjet, doufejme. To tam takhle hodíme. Akorát tady tím to bude trochu díl trvat, takže se, ježiši, projdí mezi nima. Tak. To se rychle projdeme. Tak teďka jdem po tajtom. Tak, to se elektrizujeme, rychle zabijem. Tak, sebereme životy, jdem po tobě. A ty jsi doufám, že poslední, že jo? Řekni, že jo. Jsi poslední, že jo? Jo, vypadá to, že jo, ale čas bohužel nemám lepší. A stihnul jsem to za 5,5 minuty, no, tak to je sakra špatný. Já jsem ani dokonce nezískal už ani jednu hvězdu. Ježiši, tak to je sakra špatný. Takže vlastně on měl ještě někde schovaný ty doly, takže to má dost dobře udělaný, takže mu dávám za 5 bodů. Takže dostanu 100 navíc. Nicméně, já si myslím, že ještě tady prodám všechny věci a poté to už ukončím. No, takže já si myslím, že by to bylo vlastně první ukázka hry Mighty Quest for Epic Loot. Všechno z toho, co jsem vám chtěl ukázat, a pokud se vám toto video líbilo, tak zanechte palec nahoře. A pokud ještě u mě nemáte odběr, tak mě odbírejte a já se budu těšit u dalšího videa.